Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan Aleš Přichystal. Možná někteří, no určitě si pamatujete, že jsem četl jeho knihy o tom, jak přežít. A to je i téma dnešního našeho povídání. Já vás tady vítám a přeji dobrý večer, pane Přichystale. Dobrý večer přeji vám a přeji i posluchačům. Hezký večer. V poslední době se na nás neřítí zase žádné dobré zprávy. Řekl bych, že ten konflikt na té Ukrajině získává stále větší a větší mezinárodní rozměry. Dokonce se už hovoří o tom, říkal o tom prezident, jejich prezident Pavel, a mluvil o tom, že tam je potřeba i vojáky posílat. Mluvil o tom premiér v demisi Heger na Slovensku. Bulhaři dokonce udělali nějaké výběrovou mobilizaci. A současně s tím se na nás tady řítí ten Green Deal. Takže Němci mají už zavřené nějaké ty elektrárny, teď se mají zavírat uhelné elektrárny. A já bych řekl nejdřív, vezmeme ten problém mimoválečný, protože ty energetičtí odborníci tvrdí, že by nám mohli hrozit díky tomu nedostatku energie elektrické, protože Česká republika, jakmile bude muset v rámci nařízení Evropské unie zavřít uhelné elektrárny, i když jsou odsířené, to jim je jedno, tak se rázem staneme energeticky nesoběstační. Navíc Němci zavřeli už všechny jaderné elektrárny, takže se nám tady může klidně stát, a to říkají odborníci, že tady budou buď neřízené masivní blackouty, anebo dokonce řízené a plánované blackouty celých krajů nebo oblastí. Pane Přichystale, co v takovém případě si mají lidi připravit, co všechno mají mít doma a co mají dělat? Tak jestli mohu, tak já bych nejprve udělal jednu takovou profilaktickou novinku, kterou jsem ještě nikdy ve vysílání neměl, ale když přednáším teď celkem hodně po naší republice, jezdím a snažím se co nejvíce lidí připravit na věci možné příští, tak než, protože už mám jisté zkušenosti, jak posluchači reagují těchto přednášek, tak vždycky na začátku každé své přednášky upozorním, aby mi to pak nevyčítali, že to nevěděli, upozorním posluchače nebo účastníky těch mých přednášek, že ti, co mají, řekněme, nějaké psychicky labilní problémy a nezvládli by tu problematiku, kterou budeme probírat, protože skutečně ta problematika není příjemná, není pěkná a řadu lidí může docela i deprimovat, tak já těmhle lidem doporučuji, aby buď to tedy ukončili poslech té mé přednášky, čímž i posluchače, kteří si myslí, že nejsou na tom zrovna psychicky nejlépe a nechtějí si kazit pěkný večer, tak doporučuji skutečně raději si pustit místo mě nějakou pěknou muziku. A nebo pak mám ještě druhé doporučení, aby si vzali takovou tu růžovou pilulku zvanou Lexaurin. Vždycky už na ty přednášky si vozím a vždycky řeknu, kdyby někdo potřeboval minimálně 3, tak dám k dispozici. Takže tak to prostě i posluchačům sděluji, že pokud nechtějí slyšet špatné zprávy, a asi jich tady bude docela hodně, přičemž ovšem upozorňuji, na to mi taky někteří moji posluchači nebo účastníci těch přednášek říkají, ale vy to přidělává, jako přivoláváte. Já říkám ne, já to nepřivolávám, já jenom pouze upozorňuji na to, co se může stát. Já dokonce ani lidi nestraším, jo? To znamená, to, co si budeme teď spolu vykládat, není strašení, jo? To je pouze informování o tom, co by se mohlo stát, jak by to mohlo být špatné, jak se na to připravit a jak na to reagovat. Jo? Čili prosím vás, i následující 2 hodinky, jak si tady spolu budeme vykládat, a když říkám spolu, nemyslím tím jenom tady s panem moderátorem, s panem Kapalem, ale samozřejmě v té druhé polovině i s vámi, posluchači, prostřednictvím vašich dotazů, takže bych chtěl upozornit, že nikoho nikdy nestraším. Já se pouze snažím, aby se co nejvíce lidí
dozvědělo, co se může stát, co nejvíce lidí udělalo nějaké přípravy, aby kdyby to náhodou k tomu skutečně došlo, jo, a ta pravděpodobnost, že k něčemu dojde, je skutečně, jak jste říkal, pane Kapal, hned na začátku, je stále vyšší a vyšší, bohužel je tomu tak, tak aby se co nejvíce lidí na to připravilo, protože čím více lidí nás bude připraveno, tím lépe pro nás, pro všechny. Ještě na začátek, než se dostaneme k tomu blackoutu, tak bych chtěl ještě tady seznámit vás s jedním svým takovým poznatkem. Ten poznatek pramení právě z toho, že přednáším na pořadu řadu, řekněme, cílových skupin, přednáším pro běžné občany, přednáším ale také pro starosty, pro tajemníky, krizové manažery, pro úředníky státních orgánů, čili díky tomu, a přednáším a dělám to v podstatě už roky, čili díky tomu mám docela velké povědomí, jaký je stav příprav, nebo spíše nepříprav na to, co nazýváme mimořádné události velkého rozsahu. A chtěl bych upozornit, že tady máme takový pozoruhodný jev. Já bych si dovolil rozdělit takovou tu připravenost do celkem takových pěti skupin. Jo? Takové pěti úrovní spíš než skupin. První úroveň jsou běžní občané, jsou to rodiny, přátelé, případně jsou to nějaké komunity. Druhá úroveň jsou obce, města, městské části, magistráty. Třetí úroveň jsou kraje, čtvrtá úroveň je stát a pátá úroveň je Evropská unie. A dochází tady takovému pozoruhodnému jevu, což jsem zjistil opravdu během těch mnoha a mnoha přednášek, které vlastně pro tyto cílové skupiny, které jsem před chvíli prezentoval, jsem si učinil. Ten poznatek pramení z toho, že občané, rodiny, v podstatě naprostá většina lidí, snad až 95% našich spoluobčanů, se spoléhá na to, že když dojde k nějaké krizové události, budeme si dneska vykládat, může to být modelově blackout, může to být ještě horší, může to být elektromagnetický puls, může to být skutečná pandemie, skutečně smrtelného viru, může to být válečný konflikt a tak dál, skutečně toho, co, čemu může dojít, je docela hodně. No a lidé se spoléhají, to znamená ta nejnižší úroveň, zároveň nejpočetnější, to znamená občané, naprostá většina občanů se spoléhá na to, že jim pomůže obec. Obec je nejbližší město, jo, to je to nejbližší, to znají tam starostu, znají třeba úředníky a tak dál, čili se na to spoléhají. Tak, ty obce, města, městské části, magistráty se zase spoléhají na kraj. Kraj se spoléhá na stát a stát se spoléhá na Evropskou unii. A ve skutečnosti tak v podstatě nikdo se na nic nepřipravuje. Protože každý má představu, že někdo z té vyšší úrovně mu pomůže. A já sděluji, nepomůže. Upozorňuji, nepomůže. To znamená, já na těch svých přednáškách, ať to říkám starostům, ať to říkám tajemníkům, ať to říkám běžným občanům, říkám, co si neuděláte sami, jaké přípravy si neuděláte sami, co si neuděláte za plány sami. Nikdo jiný vám nepomůže. Nepomůže vám ani kraj, ani obec, město, nepomůže vám kraj, nepomůže vám stát. A Evropská unie, no tak ta má dost problémů sama se sebou na to, že aby ještě někomu něco pomohla. Takže lidé, prosím vás, paní posluchači, jo, prosím vás, opravdu se vážně zamyslete a skutečně vezměte jako fakt, že když něčemu vážnému dojde, budeme si vykládat třeba tom blackoutu, elektromagnetickému pulzu, válečnému konfliktu. Takže prosím vás, nikdo vám nepomůže, když si nepomůžete sami, jo, protože nikdo na to není připravený. Každý se spoléhá na někoho vyššího, dalšího, ale nikdo se na to vážně nepřipravuje. Čili uzavřu to, tuto úvodní část skutečně apelem na vás. Prosím vás, zamyslete se, jo, zkuste si co nejvíce třeba z toho, co si dneska řekneme, odnést a začněte se připravovat, pokud jste to ještě neudělali, protože jestli k něčemu dojde a to, že k něčemu pravděpodobně dojde, je pravděpodobnost blížící se jistotě a pouze nevíme, co to bude a kdy to bude. Ale možnost, že se nic nestane a že za čtvrt roku, za půl roku, za rok
za 5 let budeme žít stejným životem jako dnes, je takřka mizivá, blížící se nule. Jo, čili opravdu nás čekají těžké časy, jo, a kdo se spoléhá, že na někoho třetího, že jim pomůže, že mu pomůže, se zlou se potáže. Jo, čili prosím vás, ať si tady budeme vykládat o čemkoliv, tím naším cílem, znovu říkám, není vystrašit vás. Jo. Nechci vás vystrašit, ale chci vás vybudit. Chci, abyste pochopili, co se může stát, a abyste zavčas, pokud možno okamžitě, zahájili přípravy na to, co se může stát. Tak omlouvám se, pane Kapale, to bylo takový na úvod, než se dostaneme k tomu blackoutu. Nevadí to, doufám. Ne, je to naopak, to bylo velmi dobré, tenhle ten úvod. A jenom k tomu, jak jste varoval posluchače, tak ono taky existuje jedno velmi staré latinské přísloví, já ho řeknu česky, abych ho nemusel potom překládat. Předem varován, předem připraven. Prohlásil to Gaius Julius Caesar a prohlásil to při útoku Angličanů, když se vylodil ve Velké Británii. A bohužel ho nikdo nevaroval a nikdo předem se nepřipravil na to, když do toho senátu a na tom schodišti ho zapíchli. No nic. To znamená, že předem informovaní lidé se mohou předem připravit a mají daleko větší šanci než ti, kteří se o to nezajímají. Asi tak, a kteří se spoléhají na někoho jiného. Tak v první řadě, já jsem tady nastínil to první nebezpečí toho blackoutu, který by mohl přijít, aniž by tady vypuknul v Evropě ten válečný konflikt. Tady u nás na Kladensku se to stalo nedávno, že se tady stala nějaká havárie, něco se pokazilo, a nešel nám až do večera celý den proud. A můžu vám říct, že jak jsme my lidé zvyklí dát si udělat kafe a zapnout tam vyrchlovanou konvici, tak najednou zjišťujeme, že to nejde. Naštěstí máme plyn. Jdeme do sklepa. Já jsem cvachnul vypínač. Ejhle, ona musel jsem mít a najít baterku. My si nedovedeme, pane Přichystale, představit, běžní lidé, včetně mě, co všechno by znamenalo pro nás život, a to je moje otázka, abyste to vysvětlil, co by všechno mohlo nastat, kdyby se z jakéhokoliv důvodu, ať erupcí na slunce nebo nějaké tajné zbraně nebo jak, kdyby tady na nás dopadl třeba týdenní blackout, totální týdenní blackout. Já si to nedovedu představit. Tak především je důležité, vy jste dal totiž smíchat hrušky s jabkama a to není dobrý nápad. Proto je velmi důležité rozlišit to, o čem byste hovořil, a to v podstatě výpadek proudu od blackoutu. Jo? To je v podstatě ta nejdůležitější věc, kterou vždycky musíte udělat, pokud zjistíte, že půjdete do sklepa, cvaknete a nebude vám svítit elektřina. Jo? Takže prosím vás, jinak taková důležitá rada pro vás, pro všechny a pro jakoukoliv krizovou situaci. Jo? Velkou krizovou situaci. Platí tam jedno zásadní pravidlo, že nejdůležitější jsou první hodiny po tom, když taková mimořádná událost velkého rozsahu nastane. To znamená, prvních několik hodin je pro další v podstatě vaše reakce to nejdůležitější. Protože co neuděláte v těch prvních několika hodinách, už nedostanete nikdy šanci v podstatě to napravit, jo, nebo to dohnat. To znamená, ať nastane jakákoliv velká krizová situace, musíte jednat co nejrychleji. Protože čím později budete reagovat, tím bude ta situace pro vás horší a horší. Tak a v případě toho blackoutu musíte rozlišit, zdali se jedná o výpadek proudu, anebo zda se jedná o skutečně celoplošný dlouhodobý blackout. Jak to uděláte? Ono je to poměrně jednoduché. Budete postupovat spirálovitě. Jo? To znamená, nejdříve zjistíte, jestli svítí váš dům celý. Svítí, nesvítí. Dobře, jdeme dál. Svítí naše ulice, zjistíme, svítí, nesvítí. Dobře, jdeme dál. Svítí naše město nebo naše obec, nesvítí. Jdeme dál. Svítí naše nejbližší okresní nebo krajské město, svítí, nesvítí. Zase jdeme dál. Pak zavoláme,
zavoláme svým přátelům, kteří bydlí, jeden bydlí třeba dobře. My mluvíme o tom, že jste třeba na Kladně, jo, a potřebujete zjistit, jestli je to celoplošný blackout, tak zavoláte kamarádovi v Ostravě, zeptáte se, ale svítíte u vás? V Ostravě se taky nesvítí. Zavoláte kamarádovi do Karlovy Varu, svítíte? Taky se u nás nesvítí. Zavoláte do Českých Budějovic, svítíte? Nesvítí. Takže vidíte, no a nejlépe, když pak máte ještě kamaráda, jednoho v Německu a jednoho třeba v Rakousku, případně na Slovensku, těm taky zavoláte, a když vám oni řeknou, jo, že se nesvítí ani oni, takže víte, že tady máme celoplošný a pravděpodobně dlouhodobý blackout. Jo, čili to je to. A znovu říkám, máte na to 2 až 4 hodiny. To je čas, dokdy budou fungovat mobilní sítě, pak nebudou fungovat. Prosím vás, nemějte takovej docela blbej nápad volat na ČES nebo podobné ty. Uvědomte si, že za prvé, že vám to budou volet všichni, čili se nedovoláte, nebo bude prostě linka přetížená. Za druhé, pravděpodobně ani oni v prvních hodinách vůbec nebudou tušit, co se děje, jaký je ten velký rozsah. Takže i kdyby náhodou jste se dovolali, tak stejně se nedozvíte žádné relevantní informace. Čili zapomeňte na nějaké volání, na nějakou zákaznickou linku nebo informační linku nějakého distributora, jo, elektrické energie. Prostě tam se nedovoláte, anebo když oni vám stejně nic neřeknou. Čili postupujte, jak jsem vám navrhl, to znamená, využijte těch několik málo hodin, které máte k dispozici. To znamená, to jsou ty hodiny, kdy ještě fungují ty baterie té přenosové soustavě, těch mobilné sítě. Po 2 až 4 hodinách už to nebude fungovat vůbec a váš mobil bude sloužit pouze, dokud se nevybije jako baterka. Na nic jiného vám k dispozici nebude. Čili opravdu, proto to je to, co říkám, nejdůležitější jsou ty první hodiny. Jo? Čili jakmile zjistíte, že skutečně u vás nejde proud, tak to postupujte spirálovitě, zjistěte, jestli se jedná o výpadek proudu, a nebo jestli se jedná o skutečně celoplošný blackout. Když zjistíte, že v podstatě nesvítíte vy nebo vaše ulice, případně půl města, ale všechno ostatní svítí, jedná se o výpadek proudu a prosím vás, pak to neřešte. Jo, pokud bude nějak dlouhodobější, třeba 24 hodin, v podstatě to bez problému přežijete. Já doporučuji, večer si se svým partnerkou, se svým partnerem otevřte láhev dobrého vína, vytáhněte nějaký hudební nástroj, zaspívejte si a udělejte si hezký večer. Jinak to neřešte. Ale naopak, pokud zjistíte touto metodou, jednoduchou, spirálovitou, že máme tady celoplošný blackout a není to zasaženo jenom naše republika, ale třeba i okolní země, tak pak vězte, že naopak musíte okamžitě dělat opatření, které máte připraveno právě pro tento případ. Protože se obávám, a nejenom já, ale všichni, kdo trošičku do toho rozumí, že pokud dojde k nějakému celoplošnému blackoutu, který zasáhne třeba celou Evropu nebo polovinu Evropy, tak to nebudeme týden. Jo, to, než se to podaří dát dohromady, tak pokud se to vůbec někdy podaří zase navrátit, tak to může trvat klidně i týdny, případně měsíce. Ale máme tady jeden problém. Jo, ten problém je to, že podle studií po 5 dnech blackoutu se společnost, tak jak ji známe, rozpadá. Ano. Jo? Přičemž ještě jsme na tom dobře. Jo? Ve Spojených státech, kde už několika velkým blackoutům došlo, nebyl to teda celoplošný, že by bylo celé území Spojených států, to ne, ale bylo zasaženo několik třeba celé pobřeží východní, jo? Kde opravdu desítky a desítky milionů lidí byli dlouhodobě bez proudu, nebyl, jo, a tam už v podstatě po 48 hodinách se ta společnost rozpadla, už se tam střílelo, už nefungovaly vlastně vůbec žádné státní nebo veřejné orgány, už se tam rabolovalo, lidi mezi sebou se stříleli, jo. Čili přece jenom my jsme kulturnější národ tady, u nás se říká po 5 dnech. Jo, ve Spojených státech se to rozpadá po 48 hodinách, u nás po těch 5 dnech. Ale po 5 dnech ta společnost se rozpadne. A i kdyby za 2 týdny náhodou to nahodili, tak ta společnost, tak jak jsme ji znali, už neexistuje. Jo, protože bude natolik zasažena, jo, tím, že je nepřipravena na tyto situace, jo, tak bude tak zasažena, že už se nikdy do těch původních kolejí nevrátí. Jo, čili berte to, že jestli bude nějaký dlouhodobý celoplošný blackout, jo, a bude trvat skutečně ne den, dva, ale bude trvat 2 týdny, 3 týdny, nebo 2 měsíce, 3 měsíce, tak v podstatě už je jedno, jestli se ta elektřina nahodí nebo ne, protože společnost, jak je známe, už nebude existovat. Už bude úplně vypadat jinak. Samozřejmě mnohem už, než ji známe.
Jo, právě proto, že jsme na to nepřipraveni. A to, že jsme na to nepřipraveni, je absurdní, protože například vlády sousedních zemí, vlády Spolkové republiky Německo, Rakouska, dokonce i Polska, v minulém roce vyzvali prostřednictvím státních orgánů, prostřednictvím státních televizí, vyzvali své občany a řekla jim doslova do písmene, jo, řekli jim, občané, je tady velká pravděpodobnost, že může dojít k dlouhodobému blackoutu, připravte si zásoby minimálně na 14 dnů. Jo. Na 14 dnů mějte zásoby, kdyby k tomuhle blackoutu došlo. Jo. Pokud je mi známo, tato vláda, vláda této země, vůbec nic takového svým občanům neřekla. Stejně tak jako vláda sousedního Slovenska. To znamená, že vůbec neřekla lidem, může toto nastat, připravte se na to. Takže já tady víceméně trošičku supluji ty státní orgány, které toto mají na starosti, jsou za to draze placeni, aby toto udělali, nedělají to, tak já místo nich říkám lidé, opravdu udělejte si ty zásoby, protože jestli k tomu dojde, bude zle. No a k čemu vlastně tady může dojít? Jo? Zaprvé jste správně naznačil, že těch příčin toho blackoutu může být hodně. Jo? A když jsem se ptal právě těch energetických expertů, na které se odvoláváte i vy, například Ivana Noveského, jsem mu položil jednoduchou otázku. Říkal jsem, hele Ivane, co si myslíš, blackoutu může nebo nemůže dojít? A ono mi jasně a zřetelně řekl, není to otázka, zdali ano nebo ne, ale kdy tomu dojde. Ano. Jo? A přičemž upozorňuji, že pod slovem kdy to skutečně může být kdykoliv. Může to být za půl hodiny, za půl dne, za týden, za měsíc, za půl roku, za rok, ale je téměř jistota, že skutečně k tomu dojde. Protože těch příčin je opravdu celá řada, z kterých to může. Může to být opravdu velmi silná sluneční erupce. Pokud si vzpomínám, pan profesor Staněk upozorňoval, že v počátkem druhé poloviny tohoto roku, to znamená srpen, září, se očekává mimořádně silné erupce na Slunci, které skutečně mohou způsobit rozsáhlé blackouty. Jo, může to být technická chyba. Jo, a my si musíme uvědomit jednu věc, díky tomu v uvozovkách, díky, to samozřejmě není díky, že máme v podstatě, jako Česká republika, nemáme ostrovní systém energetický. Jsme zapojeni do energetické soustavy Evropy, to znamená, může nastat případ, že například v Portugalsku, ve Švédsku, v Chorvatsku, jo, vznikne místní blackout, ale prostřednictvím takzvaného domino efektu se to velice rychle rozšíří na celou Evropu. Jo, protože opravdu nejsme ostrovní systém, nejsme schopni v podstatě udělat tu věc, že budeme fungovat tady sami o sobě. Nechali jsme se propojit do energetické sítě Evropy, čili celá Evropa se tímto způsobem stala velice náchylná a skutečně pokud dojde k nějakému domino efektu, tak příčina toho blackoutu může být, jak říkám, 1000 kilometrů odtud, přesto všechno je otázka času, kdy nás to postihne. Jo? Čili opravdu berte, že může k tomu dojít kdykoliv, bez jakéhokoliv varování, jo? Protože to může být jak technickou chybou, tak to může být záležitost přírody, jo? Jak jsem říkal, sluníčka, může to být ale také součást válečného aktu, k tomu se dostaneme. Jo, kde skutečně může být prostřednictvím různých zbraňových systémů, které náš potenciální uvozovkách nepřítel má k dispozici, skutečně schopen vyvolat dlouhodobě rozsáhlý blackout nejenom v České republice, ale jak říkám třeba v celé Evropě. Tak, to je těm příčinám. Jo? A co vlastně přestane fungovat? Lidé by si měli uvědomit, že nebude fungovat postupně vůbec nic. To není o to, že nebude fungovat jenom elektrická energie, ale vlastně všechno, co je na elektřině závislé. A vzhledem k tomu, že dneska jsme na elektrické energii závislí docela hodně, jo, docela hodně, čili je jasné, že nám postupně začnou jednotlivé systémy vypadávat. To není jenom o to, že nebudeme moci si rozsvítit, jo, že nebudeme moci, pokud máme elektrickou troubu, nebudeme si moc nic upéct, ale uvědomte si, že nebude fungovat plyn, protože ta plynová soustava také potřebuje elektrickou energii. Nebude fungovat voda. Prostě vy půjdete, budete si chtět napustit vodu a ono nic nepoteče z toho kohoutku.
To znamená, pokud nemáte zásoby vody nebo nemáte nějakou studnu s pitnou vodou, máte smůlu. Budete bez vody. Jo, bez vody člověk dlouho nevydrží, uvědomte si to. Další věc, nebudou fungovat odpady. Jo, to znamená, že budete chtít i na záchod, nejenom, že nespláchnete, ale za chvilku, vlastně, pokud si to lidé neuvědomují a třeba bydlí v paneláku, tak se stane, že ty stupačky postupně začnou stoupat a začnou vyplavovat jednotlivé domy. Čili uvědomte si, že ani odpady nebudou fungovat. Jo? A nebudou fungovat obchody, nebudou fungovat žádné služby. Jo? Nenatankujete si, pokud budete chtít někde odjet. Další moje dobrá rada. Nenechte nikdy ve svém autu, pakliž auto máte, klesnout nádrž pod polovinu. Aspoň abyste měli polovinu a dokázali se třeba, pokud bydlíte ve městě, z toho města co nejrychleji dostat pryč. Jo? Čili už nikde nenatankujete. No, to je v podstatě v kostce. Jo? Opravdu kostce. My bychom si tady mohli dlouhodobě vykládat. Jo? Dlouhodobě vykládat, jaké by mohly být následky toho blackoutu. Jo? Ale uvědomte si, že postupně přestane fungovat všechno. Přestane fungovat zdravotnictví, školství, sociální systém, všechno, na co jsme zvyklí, co v podstatě považujeme za běžný standard našeho života, nic z toho nebude fungovat. Jo? A jenom otázka času, kdy lidé, kteří jsou nepřipraveni, nemají zásoby, začnou mít hlad, začnou mít žízeň, budou se snažit obstarat si zásoby, protože doma nic samozřejmě nemají, jo? Protože se na to nepřipravili. No a co pak nastane? Jo, budou se snažit dostat do obchodu, ty budou zavřené, to znamená, budou dojde k tomu, co jsme vždycky svědky byli při už existujících takových katastrofách, že jo, začne se rabování. Jo, začne se rabování, to znamená, půjde o život. Jo, v té chvíli už půjde o život. Další moje dobrá rada, pokud DAF poběží doleva, obrazně řečeno, vy musíte jít doprava. Nechoďte nikdy s DAVem. Jo, to znamená, protože budete připraveni, protože budete ty zásoby mít, nedělejte to, co dělají ostatní. Nebuďte stádovití, protože to by mohlo být pro vás velmi, velmi nebezpečné. Opravdu udělejte si zásoby, abyste byli nezávislí na těch ostatních, co se ty zásoby nemají přípravy udělané, jo, a budou se snažit to dohnat tím, že třeba za každou cenu, a důležité slovo je za každou cenu, to znamená, že po pár dnech, případně týdnech, jo, kdy opravdu už nebudou mít co jíst, co pít, nebudou potřebovat léky, které nemají, neudělali si zásoby, jo, tak upozorní, může dojít k tomu, že za každou cenu budou chtít dosáhnout svého. A pokud budete překážet v těchto jejich snahách, berte to, že co je lidstvo lidstvem, tak vždycky v podobných situacích dávají přednost tito lidé, že prostě morálka, zákony, to, co v podstatě dělá dnešní společnost, na co jsme zvyklí, co jsou dnešní standardy, v takových situacích platit nebude. Jo? To znamená, kdo na to není připraven a bude se snažit teprve po tom něco získat, opravdu už mu půjde o život. Jo? Čili to je další z důvodů, proč byste měli na sobě, ještě než k něčemu skutečně dojde, začít pracovat a začít vytvářet nejenom ty zásoby, ale všechno kolem toho, čemu si ještě třeba budeme povídat. Stačí to tak? Tak to máme zatím ten blackout. My jsme ale neřekli ještě jednu důležitou věc. Vy jste to zmínil sice, pane Přichystale, ale já se obávám, že musíme říct jednu věc. Začne útok z měst na venkov. Samozřejmě. A to je velmi nebezpečné pro nás, pro venkovany. No, k tomu se dostaneme, jak se k tomu vyhnout, ale pochopitelně. Pochopitelně, protože město je past, že jo. Město skutečně je pro přežití úplně to nejhorší. Jo? To znamená, že každý soudný člověk se bude snažit, a to je to, co jsem říkal, v co nejkratším čase se snažit dostat z toho města, protože město bude skutečně místem k nežití. Jo? Nebude možné jakékoliv město udržet při životě. A čím dříve lidé z toho města do předem připravených prostor, jak se říká lidově, vypadnou, tím lépe pro ně. Samozřejmě je tady problém pro ty venkovany v uvozovkách, ale ten problém je řešitelný, řekneme si o něm za chvíli, jo? Tak máme tady tedy další akt nebezpečí a to je vypuknutí válečného konfliktu. V první řadě vypuknutí válečného konfliktu konvenčními zbraněmi, v tom horším případě jadernou válku.
Co pak dělat, pane Přichystale? Tak já bych ještě mezi to nasunul jeden problém, a sice, který má něco společného jak s válkou, tak s tím blackoutem, a sice to je působení elektromagnetického pulzu. Jo, což je mnohem nebezpečnější, než je blackout, byť některé ty následky jsou společné. Já si to dovolím polopatisticky, samozřejmě, pokud jsou tady odborníci, tak by mě mohli oponovat, mohli by to doplnit. Často se mně stává, že na těch mých přednáškách jsou lidé, kteří jsou přes tu elektřinu a trošku víc tomu rozumí. Já se to pokusím říct tak, aby to pochopil každý. Představte si, že buď zase působením přírodních sil, anebo působením zbraňových systémů, opět se k tomu za chvíli vrátíme v rámci té války, bude vyvolán takzvaný elektromagnetický puls. Jo, představte si, že to je jakoby paprsek, jo, nebo vlna, jak bychom to řekli, která lidské tělo nezachytí, lidskému tělu neublíží, ale definitivně zlikviduje, spálí veškerou elektroniku, která v podstatě tady je, kterou tady máme. To znamená, nenávratně vyvolá vlastně blackout. Jo? Blackout bez možnosti návratu, bez možnosti opravy, protože všechno, co funguje na bázi elektroniky, bude spáleno nenávratně, prostě se to vyhodí, je to nepoužitelné. Jo, to znamená, že ve zlomku sekundy, jo, já to obrazně řeknu, ve zlomku sekundy jsme ve středověku. A abychom se dostali alespoň do renesance, bude nám to trvat možná pár desítek let. Jo, protože čím více je ta civilizace závislá na právě té elektronice, na elektronice, elektřině, tak tím hůř se bude s tímto vyrovnávat. To znamená, kdyby vzniklo někde třeba nad Amazonkou, amazonským pralesem, nebo nad pustou Sibiři, kde jsou nějaké ty domorodné kmeny, jak na té Sibiři, tak na té Amazonce, kdyby tam vznikl elektromagnetický puls, tak ty kmeny ani nespozorují, že k něčemu došlo, protože přece jenom žijí, řekněme, tím přírodním životem a žádnou elektroniku v lepším případě nemají. Ale čím je ta civilizace závislejší na té elektronice, tak tím samozřejmě je postižitelná, více postižitelnější. Jo, uvědomme si, a zase jak rozlišíme, jestli je tady blackout, nebo jestli je tady, nebo došlo k elektromagnetickému pulzu. Je to jednoduché. Nebude nám fungovat vůbec. Zatímco v případě blackoutu, tak nám budou alespoň fungovat automobily, budou nám chviličku fungovat například ty, jak jsem říkal, ty mobilní telefony, vysílačky a podobně. V případě elektromagnetického pulzu nic z toho nebude fungovat. Nic prostě. Definitivně to můžete vyhodit, můžete si to dát na nástěnku do muzea, který si zřídíte, jo, už je to nepoužitelné. Jo. Takže ve zlomku sekundy se octeme ve středověku. Nejhorší je zase, že lidé vůbec neví, že nějaký elektromagnetický puls existuje. To znamená, lidé budou čekat, jo, budou nadávat, jak to, že nefunguje auto, jak to, že jim nejde mobil, jo, budou čekat, že to někdo opraví, nahodí a podobně. Budou čekat den, dva, tři, když teprve potom zjistí, že nic se neděje, protože nic zase nefunguje, pořád nefunguje, tak možná začnou konat. Jenomže to je právě to, co jsem říkal. Jo. Nejdůležitější jsou první hodiny. To znamená, pokud v těch prvních hodinách nezareagujete, neuděláte v podstatě to, co máte naplánováno pro případ vzniku elektromagnetického pulzu, už to nikdy nedoženete. Jo? Takže už jenom to, aby lidé věděli, že něco jako EMP, elektromagnetický puls, existuje, je nesmírně důležité. Aby věděli, že když nic nebude fungovat, jo, absolutně vůbec nic, tak došlo k EMP a už to nikdo nikdy nespraví. Jo? Čili musíte opravdu se okamžitě přeorientovat na středověkého člověka, jak by to řekl člověk ve středověku. Jo. Maximálně se říká, že třeba z těch aut budou fungovat veteráni, kteří nemají ještě tu elektroniku, ale řekněme všechny modernější auta, říká se od roku 75 nahoru, nebudou fungovat. Jo. Takže prosím vás, elektromagnetický puls je mnohem horší varianta toho blackoutu. A jenom pro vaši informaci, jakým se dostáváme tím můstkem k tomu válečnému konfliktu. Jo.
Ruská federace, která je potenciálním protivníkem, to znamená, my bychom měli tu drzost a nesmysl, chtěli vyvolat válku s Ruskou federací a jeho spojenci, tak Ruská federace disponuje systémy radioelektronického boje, které jsou schopni vyvolat právě tento elektromagnetický puls. Ono se to dá udělat i tím, že vyvoláte ve vysoké výšce nad zemí jaderné výbuchy. Ty jaderné výbuchy opět jsou v takové výšce, že jsou pro vlastně člověka jsou takřka neškodné. Nemusíte se bát, že by něco z toho bylo pro vás. Ale dva jaderné výbuchy 50 kilometrů nad Evropou, jeden třeba nad Berlínem, druhý nad Paříží, definitivně celou Evropu dostane ve zlomku sekundy právě do toho středověku. Vyvolá na celou Evropu elektromagnetický puls a konec. Evropa přestala existovat jako taková. To je první možnost, ale druhá je, že skutečně už existují zbraňové systémy a Ruská federace má k dispozici, že jsou schopni nikoli jaderným výbuchem, ale skutečně působením tohoto systému vyvolat právě elektromagnetický puls. A upřímně řečeno, jo, pokud bychom skutečně byli tak hloupí, jo, respektive ta naše vláda nebo ta naše armáda, neříkám česká, protože už nemá ani jedno s českým nic společného, není to ani česká vláda, ani česká armáda, jo, kdyby ti, co se prostě vydávají za naši vládu a za naši armádu, prostě chtěli vyvolat válku s Ruskou federací například a její spojenci, měli by si uvědomit, jo, že ta válka může být během skutečně velmi krátké chvíli ukončena v náš neprospěch. Protože těžko se bojuje, když je těžko se vede válka, těžko se mobilizuje a dělají další válečné kroky, když máte všechno vyřazeno, když vám vůbec nic nefunguje. Když jste v blackoutu, nebo když jste v elektromagnetickém pulzu. Jo, vyřazení. Čili jo, zase ti naši politici, ti naši generálové dělají stejnou chybu, kterou v podstatě dělají už celé generace politiků a vojáků. To znamená, přemýšlí o tom, že budou bojovat minulou válku. Jo. Ta válka, pokud by skutečně k ní došlo, nebude bojována tak, jak oni si představují. To znamená, že nebude bojována nějakou mobilizací, nějakým přesunem na nějakou frontu a tak dále. Ta válka skutečně může být ve velmi krátké chvíli v podstatě pro nás ukončena. Samozřejmě jako strana prohraná. Ve chvíli, kdy opravdu nám to prostřednictvím systému radioelektronického boje prostě vyvolají tady blackout nebo vyvolají tady elektromagnetický puls, končíme, je po válce. Jo, jsme po válce a začneme aspoň trošičku z toho středověku se budovat tu renesanci, aby jsme se trošičku civilizačně posunuli. Takže vidíte, že skutečně ta válka hrozí, nebo oni nám vyhrožují, naši moci páni, že skutečně k ní může dojít, oni chtějí, oni dostali rozkaz, aby ji vyvolali, ale upozorňuji, že skutečně může skončit velmi, velmi, velmi. Jo. A proti elektromagnetickému pulzu neexistuje takřka žádná ochrana. To znamená představa, že obalím si třeba mobil, tele, sice nevím, na co by byl k dispozici, obalím si jo, do halobalu a tímto odstíním. Není to tak jednoduché. Samozřejmě něco se dá odstínit, ale to je minimum. A předpokládám, že i vojáci nemají veškerou svoji techniku zabezpečenou právě proti působení elektromagnetického pulzu. Jo, čili pokud se budeme přesouvat do tématiky právě toho té války, ani nemusí dojít k válce jaderné tady v Evropě, protože ono stačí, když ta druhá strana vyvolá, jak říkám, elektromagnetický puls, anebo nám tady způsobí dlouhodobý blackout a je po válce. Jo, těžko se mobilizuje, těžko se válčí, když je stát blackoutu nebo má všecko vyřazeno díky EMPčku. Což je mimochodem velká naděje. Raději budeme žít ve středověku, ale v míru, než opravdu někde se nechat zabíjet. Jo? Takže raději žijeme ve středověku, ale v míru, než abychom nějakým způsobem opravdu někde bojovali, stříleli a případně nechali na sebe pouštět rakety, případně ty rakety pouštěli na druhou stranu. Takže možná dokonce ten blackout a možná dokonce to EMP je pro nás takový to lepší řešení té naší budoucnosti. Pane Přichystale, ono se ale taky tvrdí, aspoň já jsem to četl, že během času se na každou zbraň, byť sebevnitřnější, najde protizbraň, anebo respektive opatření, které by ji nějakým způsobem eliminovalo. Já si teda neumím představit,
Například vím o tom, že existují, když by se sem posílali rakety s těmi jadernými hlavicemi, takže existuje zařízení, které by je sestřelilo ještě někde ve vzduchu, ale proti tomu elektromagnetickému pulzu to skutečně neexistuje obrana. A v podstatě my bychom ani nevěděli, co se stalo, protože bychom byli odříznuti během vteřiny od veškerých informací. No ale vy ty informace už teď máte, to znamená, já to vím, vy to víte a naši posluchači to ví, účastníci mých besed a přednášek taky ví, k čemu dojde. Jo, to znamená minimálně pár tisícovek lidí nebo desítek tisíc lidí už ví, co se bude dít. Jo, a že to nikdo nenahodí a že když nikdo nemá plány a přípravy, tak má smůlu. Mm-hmm. Čili jako, to je právě to, co říkám, štěstí přeje připraveným. Jo? Přežijí jenom ti, co jsou připravení. Ti ostatní mají smůlu. Jo? Protože ten, kdo by se o to měl postarat, to znamená stát na ty své občany kašle. Jo? Nic pro to nedělá. Ani je neinformuje na to, že pak, aby dělal nějaké přípravy. Slyšeli jste o tom, že by někde někdo řekl, připravte se na blackout, že by někdo lidem řekl, co se může stát, co to je elektromagnetický puls? Kdo si v podstatě neposlechne, říkám, ty přednášky nebo ty knihy si nepřečte, co tady s kolegy dáváme dohromady a pouštíme mezi lidi, tak o tom ani neví. Jo? O tom ani neví, že k tomu může dojít. Na to špak, aby to dokázal vyhodnotit a v podstatě aktivoval svoje plány, které má pro tento případ. Ano, tady naši vojenští pánové neustále hovoří o tom, že se musí pomoci v té válce na Ukrajině. Já tvrdím, že to není moje válka, ať to tam dopadne, jak chce, ale oni pořád hovoří o tom, že se musí zabránit, aby se do toho nezamontovalo jádro, ale vůbec ani slovem se nezmíní o tom, že stačí, jak se říká, někde 60-50 kilometrů nad náma vypustit nějaké atomové bomby a rázem jsme tady, jak jste říkal, správně ve středověku. A já jsem... No, oni už ani ty bomby nemusí být, že jo, když druhá strana má prostředky radioelektronického boje tak natolik silné, že to vyvolá, tak ani dokonce ty bomby tady nemusí být. Ano. Takže o tom nám taky nikdo nic neříkal. Právě jenom lidi, kteří, jak se říkáte, chodí na přednášky, čtou vaše knihy a poslouchají naše rádio, tak se to dozvědí. Tak a teďka, co byste poradil? Řekli jsme si, že ve městě to je k nežití. Je to celkem je to logické. Je to logické. Čili je jasné, že by každý člověk, který se nějakým způsobem chce vážně připravovat, tak by neměl ty přípravy dělat v rámci svého bydliště. Přičemž samozřejmě měl by mít nějaké krátkodobé, ale měl by se snažit mít v podstatě nějaký útočiště právě mimo velká města. Mm-hmm. Jo, to znamená, měl by někde třeba mít chatu, příbuzné, známé, kde se přesune. Jo, kde se přesune, protože, jak říkám, město je to nejhorší, co může být na jakékoliv velké krizové události. To znamená, pokud něčemu dojde, upozorňuji, pokud dojde elektromagnetickému pulzu a vy zrovna nemáte nějaký veterán, tak stejně se budete muset přesouvat pěšky, na kole, na koni, prostě co máte k dispozici, rozhodně ne autem. Hmm. Jo, to znamená, to vám nebude fungovat. Jo. Čili je potřeba i toto brát do úvahy, že může dojít této variantě, jak se přesunete. To znamená, pokud budete mít útočiště na druhé straně republiky, vy bydlíte v Karlových Varech a útočiště máte na Jižní Moravě, nemáte chatu nebo příbuzné, dojde k MPčku, no tak asi tam nebudete putovat na město. Takže musíte i vážit, řekněme, vzdálenost, kde se budete přesouvat. To je první moment. Druhý moment je, a na to prostě upozorňuji dlouhodobě, jo, a vlastně se píše o tom i v té knize Přežít nebo zemřít dvě, že je krásné, je důležité, je užitečné mít zásoby. Ale správně jste naznačil, že dojde jednou k okamžiku, kdy ti vaši sousedi z toho třeba města, kde bydlíte, kteří ty zásoby nemají, ano. A na rozdíl od vás budou mít hlad, protože budou mít žízeň, jejich děti prostě budou mít hlad, budou křičet a tak dále, hlady a budou nemocný, vy budete mít všechno, vy budete mít jídlo, pití, léky a tak dále, protože jste rozumný člověk, který včas ty přípravy udělal, jo, čili je dobré, když to budete mít, ale je tady jeden zásadní moment, jo, jeden zásadní moment. Vy budete muset být schopen ty svoje zásoby si uchránit a ubránit. Jo, protože pokud si je neuchráníte a neubráníte, tak jenom tím zásobíte v podstatě ty hloupé sousedy vaše, kteří si na rozdíl od vás
ty zásoby nikdy neudělali. Jo? Ty si proto prostě přijdou a řeknou sousede dej. Jo? Máme hlad, moje děti mají hlad, už jsme týden nejedli, my víme, že ty máš zásoby, sousede dej. A máte pak dvě možnosti. Buď to dáte, za týden jste na tom stejně špatně jako oni a umřete hlady jako oni, anebo nedáte. Jo? Řeknete, hele, já jsem vám to ale říkal, ať si uděláte zásoby. Vy jste se na to vykašlali, nic jste neudělali pro to, je to váš problém. A nedáte. Jenomže pak je otázka času, kdy si proto oni přijdou. 4, 5, 10 sousedů s baseballkama, případně s nějakýma zbraněma a prostě vás o to oberou. A vás přitom možná i zlikvidují. Čili tady je důležitý moment. Zásoby, mít zásoby všeho druhu je nesmírně důležité, ale pokud nejste schopni si to uchránit nebo ubránit, jo, tak nemá smysl, abyste si je dělali, protože tím akorát budete zásobovat ostatní a případně ještě přitom přijdete o život. Čili to je nesmírně důležitý moment. Jo. Buď to opravdu se skryjete tak, aby o vás nikdo neviděl, neslyšel a pravděpodobnost, že by k vám přišli, je minimální, což ovšem v české kotlině si nedovedu představit, kde se tady můžete skrýt, to opravdu je to docela nereálné, jo, takové místo tady najít. Čili vy musíte nějakým způsobem udělat něco jiného, jo, protože zase pokud budete mít přípravy a budete dokonce ozbrojení, budete prostě, řeknete si, hele, když oni přijdou, ti sousedí, tak já se nedám, já mám doma legálně 5 krátkých zbraní, 5 dlouhých, mám doma obrazně 5000 nábojů, tak oni, když přijdou, tak je postřílí. Dokonce, jo, dobrý střelci toto říkají, říkám, já jim na to oponuji, to je nesmysl. Jo, protože sebelepší střelec, jo, i kdyby měl 10 diplomů, 100 diplomů opravdu a měl spoustu zbraní a spoustu výbavy, i sebelepší střelec musí spát, jíst, no a chodit na záchod na velkou. V té chvíli i sebelepší střelec, zejména když spí, tak je naprosto bezbraný střelec. Jo. To znamená, za váma pak přijdou ti klidně s klackama a ti vaši sousedi milí a dobí vás klackama. Čili znovu říkám, na nějaké individuální nebo rodinné bázi není možné nějakým způsobem dlouhodobě existovat v té krizové situaci. Není možné. Jo? Dříve či později prostě hoci pro ty zásoby ti lidé, kteří to nemají, tak si proto dojdou. Čili jednoznačně je nutné vytvářet a budovat svoji ochranu, obranu, to dlouhodobé přežití právě na komunitním základu. To znamená vytvářet komunity a k tomu směřuje právě na těch přednáškách, co chodím pro ty lidi, říkám, vytvářejte si komunity lidí, kteří se budou společně připravovat a když něčem budou mít společné plány, společné zásoby a hlavně mít místo, kde se potom v případě krizové situace sejdete a které bude zaprvé dlouhodobě připravené k tomu přežití. To znamená nejenom, že budete přežívat ze zásob, které máte, ale budete schopni vytvářet samý jídlo. Jo, to znamená, budete mít nějaké to pole, budete tam mít nějaká zvířata, které samozřejmě nesníte hned první půl rok, ale budete nějakým způsobem reprodukovat ty stáda. Jo, čili musíte tam mít vlastní zdroj pitné vody, vlastní zdroj užitkové vody, nebo alespoň poblíž musíte tam mít něco, čím zabezpečíte teplo, případně nějakou větrnou elektrárnu, vodní elektrárnu, kterou si tam sestrojíte, budete mít vlastní elektrárnu. No ale hlavně to místo musí být obrany schopné. Tak. To znamená, pokud tam jednou někdy přijdou ti, co v podstatě nemají a budou si to od vás chtít vzít, no tak prostě nedá se nic dělat, musíte si to ubránit, jo? Abyste byli schopni toto přežít. To znamená, na co apeluji a to, co všem říkám na těch přednáškách, říkám to i těm teďka vám, posluchačům našeho pořadu, uvědomte si, že v jakékoliv velké krizové události se stává člověk člověku vlkem, jak řekl jeden filozof. Jo, a opravdu, když půjde někomu o život, tak si nebude brát ohled na vás, jo, pokud vy něco budete mít a on to nebude mít. Jo, že skutečně ta morálka, ty společenská pravidla, ty zákony, které dneska platí, v té chvíli samozřejmě už platit nebudou. Jo, budou platit zákony silnějšího, že skutečně v té chvíli. Je to drsné, je to kruté, ale je to realistické. Vždycky to tak bylo, jo, a lidstvo se v tomto smyslu neposunulo ani o milimetr. Píše naopak. To znamená, i vaši milí sousedě, kteří k vám chodí na grilovačku ve chvíli, kdy vy 14 dní jejich děti nejedli, tak věřte, že jsou schopni vám udělat cokoliv, jenom aby se k vašim zásobám dostali. Jo, čili
skutečně musíte přemýšlet tímto způsobem, že po té individuální rovině nemáte šanci na dlouhodobé přežití. To můžete přežít třeba týden, 14 dnů, ale ne třeba měsíc nebo půl roku, rok. Tam skutečně je nutné, abyste si vytvořili už předem nějaké komunity, jo, řekněme větší komunity, třeba o 20-30 lidí, které opravdu si najdou to svoje místo, my tomu říkáme zónu dlouhodobého přežití, jo, které bude naplňovat vlastně ty parametry, které jsem vám teď před chvíli řekl, jo, a které v případě, že dojde k nějaké té velké mimořádné události, tak se tam všichni nějak sejdete a budete tam společně dlouhodobě žít, abyste měli a bránit a pracovat, jo, abyste skutečně tu společnost tady udrželi. Takže to je moje dobrá rada pro vás, pro všechny, jo, skutečně popřemýšlejte, s kým byste dali dohromady tu komunitu, jak byste konali, co byste dělali, jo, kde byste si tu zónu dlouhodobého přežití udělali, jaké má případně parametry. A věřte, že už celá řada těch zón dlouhodobého přežití právě po těch přednáškách, které mám, už vznikla, vznikají a další. Že lidé začínají chápat, že skutečně pokud se o sobě, to je to, co jsem říkal na začátku, pokud se o sebe nepostaráte sami, nikdo se o vás nepostará. A zase na té individuální bázi toho moc nezmůžete, nebo rodinné. Potřebujete na nějaké té kolektivní, komunitní bázi to budovat. Jo, tu svoji budoucnost v těch krizových událostech. Tak si to tak prosím na vysvětlenou. Já bych jenom, děkuju moc, je to samozřejmě, ale já bych jenom našim posluchačům moc doporučil přečíst si knížku Roberta Merleho, Melville. My jsme ji tady dávali už několikrát, mělo to vždycky vysokou poslechovost, protože tam se přesně o všem, co tady pan Přichysta říkal, tam se o tom píše velice poutavě. Zkrátka, jenomže ne každý má sedověký kamenný hrad, který by mohl bránit. No, ale já jsem neříkal, že to musí být. Ne, já říkám, že mluvím o té knížce Melville, oni měli, on byl na hradě. Já jsem to samozřejmě četl, i jsem viděl ten film, ten mimochodem není dobrý, nedoporučuji. Ne, ten dobrý film není, ne. Není. Ale prosím vás, je tady mnohem lepší kniha, jo, mnohem lepší kniha, která právě popisuje, co se vlastně dělo v takovém malém městě na středozápadě Spojených států. Tu knihu napsal bývalý plukovník americké armády William Fortune a jmenuje se Vteřinu poté. To je pravděpodobně nejlepší kniha, já jsem ji potom doporučoval nebo doporučuji i na těch přednáškách, kdyby skutečně jste si měli sehnat. To nejrealističtější popisuje, co se skutečně stalo nebo by se stalo v případě toho elektromagnetického pulzu. A on tam právě ten spisovatel, říkám bývalý plukovník americké armády, vyčítá to, co říkám teďka já, úplně máme stejná slova, že vlastně ani oni nevěděli, že nějaký elektromagnetický puls existuje, jaké to má následky a ztratili ty nejdůležitější hodiny, možná dva dny, které byly a pak už je nikdy nedohnali. Jenom proto, že jim to nikdo neřekl, že něco jako EMP existuje, jaký to má následky a tak dál. Jo, čili všem vám doporučuji, zkuste si tuto knihu sehnat. Ona se dá stáhnout, myslím, i z uložto v nějaké PDF formě. Vřele vám to doporučuji, přečtěte si to, abyste se dostali do reality, jak to může vypadat, pokud by k něčemu podobnému u nás došlo. Takže stáhněte si to, myslím, že to bylo na uložto, jo, i v elektronické podobě, případně vím, že řada mých přátel to sehnala i v antikvariátech, na těch e-shopech antikvarních, jo, že tu knihu ještě šlo sehnat. Vřele vám je doporučuji. Vteřinu poté od Williama Fortuna. No, abyste viděli, jak drsné to bude. Jo? Jak hodně drsné to bude. Jenom takovou drobnost. Jo? Je třeba si uvědomit, že v případě vzniku EMP samozřejmě lidé, kteří jsou závislí zdravotně na přístrojích, to znamená mají třeba kardiostimulátory nebo zrovna leží v nemocnici na přístrojích, samozřejmě musíte brát, bohužel, no. Jo? Stejně tak jako to zdravotnictví skolabuje. Jo? Vemte si, že jakékoliv krizové události, bohužel to naše zdravotnictví není dimenzováno, není cvičeno, připraveno na jakoukoliv krizovou událost. To znamená, nesmíte se spoléhat, že bude fungovat zdravotnictví. To znamená, i v tomto směru musíte pro sebe něco sami udělat. Musíte si vytvořit i zásoby léků,
nějakým způsobem se zjistit, jakým způsobem můžete třeba nějaké léky, které používáte, nahradit něčím v přírodě, alespoň částečně. Jo, prostě i v tomto smyslu se nespoléhejte. Nespoléhejte se na to, že bude fungovat zdravotnictví. Nebude fungovat zdravotnictví. Jo, čili zase, co si sami nevytvoříte, pravděpodobně mít nebudete. Čili i to je důležité, abyste si uvědomili nejenom potraviny, nejenom třeba ty baterky a tak dále, nejenom, ale i léky. Léky, zdravotnické vybavení byste měli mít, a pokud někdo z vás je na nějakých lécích dlouhodobě závislý, bez nich nemůže být, musí si vytvořit alespoň nějakou zásobu. Jo, protože jinak má smůlu. Nemůže se spoléhat ani na pomoc policie, protože je naprosto známo, že policie se taky zhroutí, celá její struktura se zhroutí. Navíc to budou lidé, kteří budou v ozbrojení. A z případu toho hurikánu Katrin jsme jasně viděli, že jedni z prvních, kteří šli rabovat, tak byli policisté. Jo. A to není jenom o rabování. Vemte si, že policista není robot, jo? Protože tady robokopy nemáme, že jo? Ty roboty. Ano, máme ano. Tady lidi. A pokud má policista rodinu, tak z logiky věci, pokud je normální, tak v prvé řadě se bude snažit pracovat ve prospěch své rodiny. Teprve potom ho budou zajímat nějaké služební povinnosti. Ty ho nebudou zajímat vůbec. A ani policie není absolutně na podobné případy jako připravena. To znamená, nemá výcvik, nemá informace. I policie by tápala, prostě kdyby nefungovalo spojení, oni by nevěděli, co mají dělat. Jo, protože by nevěděli, co to je EMP, nevěděli by, jak mají reagovat, i ti, co by byli třeba zrovna ve službě. Čili máte pravdu, prostě pokud se tady někdo spoléhá na policii, je to naprosto mylný dojem, protože ta policie nebude logicky fungovat. Ono to tak už bylo, když došlo k nějakým podstatě, nejenom, jak jste vzpomenul, tamhle hurikán Katrin, že jo? Ale když se třeba rozpadla společnost, myslím, že to bylo v Argentině, před nějakými 20 lety přestala fungovat. Ano, jo, ano. To znamená, a policisté jako nezasahovali v ulicích, tím opravdu se starali přednostně o svoje rodiny, protože pokud jsou normální, tak to budou dělat. Jo. Takže prosím vás, ani na tu policii se nespolehit. Tak ona by stejně než nebyla jak zavolat, protože by nefungovalo vůbec nic. Samozřejmě. Oni by nefungovali ani ty pitomí elektrokola, jako hodně lidí si jezdí teďka. Nefungovalo by v nic, na co je na elektroniku. No, to se snažím tady vysvětlit, no. Tu představu. To znamená, že pokud má normální kolo nebo normální koloběžku, tak je to v pořádku. Pokud ano. Má předtím na elektro, no, tak má smůlu. Ano, má smůlu. Takže, vážení přátelé, první hodinka nám uběhla jako voda, takže vy můžete psát na pana Přichystala dotazy, připomínky na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. Pane Přichystale, my si dáme teďka od 20. hodiny do 4. hodinky přestávku, jako obvykle. Ano. A potom budeme pokračovat, buď tady budou otázky, nebo budeme pokračovat s dalším povídání spolu. Pořádku, může být. Za 4 hodinky se budu těšit zase naslyšenou. Zůstaňte, ano, prosím, připojený. Máme po přestávce a já volám pana Aleše Přichystala. Pane Přichystale, slyšíme se? Já poslouchám, tak krásnou muziku jste zrovna ukončil. No, nedá se nic dělat, já ji tam pustím ještě jednou potom. Takže ještě jednou dobrý večer vám přeju. Dobrý večer, taky přeji. Tak a protože tady máme, pane Přichystale, strašně moc SMSek a dotazů, no, tak se na to podíváme hned rovnou. Dobrý večer všem, a co když půjde o EMP, to se nedovolám nikomu, protože veškerá elektronika se už kvaří, Zapletalová píše. Ano, o tom jsme hovořili. Jo, přesně tak. Takže tam se nejenom nedovoláme, ale v podstatě... Budeme mít nepoužitelný přístroj. Ano, přesně. Ta placka bude nepoužitelná, co jinak běžně s ní voláme. Ale ono taky nebudou fungovat ani vysílačky, zkrátka vůbec nic. Ne, nic. Opravdu nic, no. Holuby, poštovní holuby budou lítat. Jedině tak, poštovní holuby. To znamená, holubáři budou velmi, velmi vyhledávaní. No, ano, to je pravda, protože, ano, protože... Pak můžou vzniknout ještě poslové jezdící na koni. Takže budou zase mít za potraviny třeba... mít kšeft chovatele koní, to je taky možný. No, určitě. Je to pravděpodobné, vysoce pravděpodobné. Tak,
Nesmíte ty koně ale sníst předem. No, to je taky problém, podívejte se na Napoleona. No právě. A on to Kutuzov taky předpovídal, že jo? No, ono to předpovídali i Němci ve Stalingradu, taky tam snědli, co mohli. Ano, ano, ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Pan Fiala a spol. Vůbec neví, že existuje 1. máj, svátek práce. Ono je lepší jezd do Ameriky a podepsat, aby byla válka. Je mi z nich špatně. Hezký večer vám, paní Soně, a všem rádiu, píše Jana Frčková z Klatov. Pane Přichystale, teďka z jiného soudku. Co říkáte na to, že se u nás opravdu mezinárodně uznané svátky, například 1. máj, svátek práce, který vůbec nevznikl v socialismu a v socialistickém táboře, abych tak řekl, ale v předminulém století ve Spojených státech, takže se tak, teďka tak. úplně odepsal. Ale nebojte, všeho jenom do času a žádný režim nevydrží dlouho a totalitní teprve ne. No, ale... A tomuhle režimu už skutečně zvoní hrana. No, kež byste a dělá měl... první poslední na to, aby skutečně odešel brzo do zapomnění. Kež respektive na smetiště dějin. Ještě bych řekl kam, ale jsou tady slušní lidé. Ano, to nejde. Jestli to domyslíte. Kež byste měl pravdu. Jo, nebojte. Je to otázka už jenom času a už jim zvoní rana. Protože to teďka jsem se třeba dočetl, a to je moje otázka taky trochu. Oni chtějí zrušit příští rok státní svátek 8. května jako den osvobození, takže by to nebyl státní svátek, ale jenom významný den a bylo by to jako významný den osvobození spojenci. Jejda, za rok bude spousta věcí jinak a obávám se, že budeme všichni řešit jiné věci než nějaký svátky. Jo, takže nebojte se, jako můžu... Hele, vždycky na to, že když někdo něco chce, tak musí být dva. Jeden ten, co si to přeje a druhý, co to akceptuje. Jo? A pokud to akceptovat nebudeme, i kdyby se nic nedělo, tak oni můžou se stavět na zadní, první, poslední a stejně se jim to nepovede. Tak to máte takže v klidu. Opravdu by byl v klidu. Ať si vymyslí sebevětší ptákoviny, sebevětší hovadiny, sebevětší nesmysly, stejně se jim to nepovede. Pokud tady zůstanou slušní, normální, myslící lidé, tak se jim to nepovede. Tak. A můžou si přát, co chtějí a vymýšlet si, říkám, čím dál větší ptákoviny totalitní, stejně se jim to nepovede. Akorát se jim povede, že je budeme všichni nenávidět a když přijde správná doba, tak uděláme správné věci. Tak ano. A navíc já třeba neuznávám 8. května, protože já jsem byl celý život vychováván, že 9. května přijeli ruské tanky do Prahy a skončila válka. Takže já sám pro sebe a pro rodinu oslavuju 9. května, ne 8. Přesně tak. Ale znovu říkám, asi máme důležitější věci před sebou než nějaké svátky. Ale máte jinak 100% pravdu. A říkám, nebál bych se toho, prostě tenhle ten totalitní režim bude vymýšlet ještě spoustu věcí, ale stejně se jim to nepodaří. Dříve či později bude muset odejít, víte kam. Já nevím. Možná jim to pomůžeme. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Chci se zeptat, proč se nepoužívá EMP na Ukrajině místo oběti na životech? Ptá se Richard z Ústí nad Labem. Možná proto, že tam ještě není válka. Kdyby byla válka, tak pravděpodobně se bude používat. No. Až vypukne válka, tak pravděpodobně k tomu dojde. Jinak jsem četl, a je to moje otázka, co na to říkáte, nějaký americký bývalý generál prohlásil, že Rusko vede, on řekl válku, on říkají speciální operace, na Ukrajině velice humánně. Kdyby to byli Američani, podobně jako v Iráku, tak by tam těch obětí za ten rok už bylo minimálně, napsal ten generál, americký generál, milion. Je to tak? Jako na to není co říct, jako to všichni víme, ale znovu říkám, berte to, že zatím žádná válka, chvála Pánu Bohu, neprobíhá, protože kdyby probíhala, tak samozřejmě všechno tady je jinak. Jo? Uvědomme si, že existuje něco jako, dokonce jsou tady že válečná nebo pravidla provedení války a pokud je mi známo, tak doposud žádná strana té druhé nevyhlásila válku. Jo? Ale jsem přesvědčen, že ti naši pitomci v té vládě proti české jsou schopni to udělat. Jo? Zatímco třeba za ten rok to neudělala vláda ukrajinská, tak ta naše je schopna to udělat. Ale možná je to dobře, protože pak už za chvilku, jak jsem říkal, nás vypnou a
a bude pokoj. Tady máme další dotaz, píše paní Jarmila a ptá se. Dobrý večer. Pánové, co byste mi radili, abych měla nakoupit za zásoby, abych vydržela aspoň těch 14 dní tři neděle? Děkuji za odpověď, Jarmila ze středních Čech. Tak prosím vás, je toho opravdu docela hodně, to bychom tady strávili delší čas. Velmi, velmi přesné seznamy, co, kdy, kde, jak, proč, a nejenom potravy, ale všeho možného, jsou součástí právě knihy Přežít nebo zemřít jedna, jo, který se jmenuje Manuál pro přežití ve zlých časech, a protože to má podtitul Manuál, tak je to skutečně možné používat jako přesný návod, co, kdy, kde, jak, proč. Čili doporučuji, kniha se dá běžně koupit na e-shopech, dá se klidně v knihkupectvích, je běžně v síti, doporučuji. Kupte si to ne proto, že jsem tu knihu napsal, ale protože je tam spousta užitečných informací, jo, a je to tam napsáno, čili nebudeme, opravdu bychom tím strávili asi půl hodinu a tam je to přesně napsáno. A nejsou to jenom potraviny. Jo. Potraviny jsou pouze malá část toho, co byste si měli pořídit. Jo. Ale je to tam přesně vypsáno, proto myslím, že můžeme jít dál. Já bych jenom dodal, že já jsem ty dvě naše knížky tady čet, ovšem právě proto jako reklamu. Takže není, tyto knížky nejsou v našem archivu. Takže opravdu ti, kdo jste to slyšeli a máte tady, chcete mít ten manuál, tak jedině, jak říkal pan Přichystal, koupit to v tom e-shopu. A tam jsou uvedená třeba taková velmi zajímavé věci. Jak jste říkal, pane Přichystale, nepoteče voda. To znamená, nepoteče voda ani v těch vesnických domcích, barácích. Kdo nemá studnu vlastně, tak je napojen na vodovod, takže nepoteče samozřejmě. Ale, kdo nemá, kdo je napojen na vodovod, má smůlu. Ale budovat si kadibutky taky. Mimo jiné, ano. Jo, to je to, na to se taky... Tak voda se dá vykopat i latrina, jo. To znamená, ano. Prostě když máte kam, tak si to uděláte. To je podle mě ten nejmenší problém, pokud nebydlíte v paneláku, pak je to problém velký. Na městech je to problém takřka neřešitelný, jo. Ale jako na vesnici to bych v tom problém neviděl. No právě, ale protože i na těch vesnicích jsou ty splachovací záchody, které by nebudou taky fungovat. No samozřejmě, že ne. Jo, upozorňuji na takovou drobnost, jako je toaletní papír. No, samozřejmě. Ano, ano. Čili pokud nemáte toaletní papír a nemáte ani v podstatě knihovnu ještě s klasickými knihami a používáte pouze elektronickou čtečku, tak se obávám, že máte jistý problém. Se čtečkou se tím ta zadnice jde těžko. Teda přesně tak. Jo, čili doporučuji, nevyhazujte knihy, minimálně na tyhle ty účely budou velmi dobré. Nehledě na to, že i na zátop. Bezesporu, jo, zase, jo, nějakou čtečkou elektronickou těžko zatopíte. Přesně tak, tak. I když nebude fungovat a bude vám na nic, že jo, no, ale prostě pak to bude jako přebytečná věc. Dobrý den, děkuji za pořad. Bohužel bydlím v Praze s velmi nemocnou 80-letou mámou a psem. Nemáme auto a už ani chatu. Nikam z Prahy s mámou i tak nedojdu. V jejím stavu je to nemožné a tak mi nezbývá nic jiného, než mít nějaké zásoby a zůstat v bytě v paneláku. Máte nějakou radu pro tyto případy? Mámu doma samotnou nenechám. Ještě jednou děkuji, Alena. To je problém, paní Alena. Jasně. Tady se dostáváme k velice takovému velkému problému. Jo. Ten problém je morální, etický a podobně. Ale je prostě nutné si uvědomit jeden zásadní fakt. Jo. Lidé mi to pak vyčítají, že jsem bezcitný, že jsem amorální a podobně. Ale je třeba si uvědomit jeden zásadní fakt. A ten fakt zní, že nezachráníme všechny. Nejde to. Není to v našich silách. Já říkám, v této situaci nejsme ani Ježíš Kristus a nejsme ani stát. Jo? Jedině tyhle ty dvě organizace by to dokázaly. Uvozovka, já se omlouvám všem věřící, sám jsem taky věřící, čili neberu to, že bych zrovna dehonestoval věřící v Ježíše Krista, ale ten by to dokázal, případně by to dokázal stát, kdyby chtěl, ale my to nedokážeme jako jednotlivci. Čili musíte se smířit s tím, že prostě hold, ne všichni prostě mají šanci ve velkých krizových situacích to přežít. Jo, čili berte to, říkám, jako smutný fakt, se kterým se musíte tak nějak smířit. Jo. A opravdu obávám se, že ta situace, která tady byla nastíněna, je takřka neřešitelná. Jo. To znamená, sice jako zásoby můžete mít, ale dříve či později dojdou,
Jo, a když nemáte zásadní hygienické, prostě pokud bydlíte někde v Praze, třeba v Činžáku nebo v paneláku, tak je to prostě situace bohužel takřka neřešitelná. Jo, to prostě nevím, co vám poradit, říkám to zcela otevřeně, jo, prostě bohužel. Já bych paní Aleně poradil, aby dělala včetně maminky všechno proto, aby k této situaci nedošlo. To znamená, aby jsme nedali možnost této vládě, která nás do toho žene, do té války, aby jsme jí nedali možnost vládnout. My jsme zklamali, pane Přichystale, jako národ ve třech volbách. A pokud ten národ neprozře, tak nám nebude pomoci. Potom platí to za prvé, ale za druhé, jestli vy věříte, že jsme tady měli nějaké demokratické a transparentní volby, tak já samozřejmě ne. Jo, to znamená, nedělám si sice iluzi o tomto národu, ale na straně druhé ani si nedělám iluzi o tom, že tyto volby byly skutečně odrážejí mínění, řekněme, voličů. Nedělám si sebe menší iluze, že by tomu tak bylo. Jo, dobře víme, jak to tady probíhalo, čili berme to, že prostě byly to volby, ale jestli byly demokratické, jestli byly transparentní, o tom můžeme vážně pochybovat. To můžeme pochybovat, ale každopádně milion hlasů nebo přes milion hlasů, které spadly pod stůl pro ty pidi strany, které se nedostaly do parlamentu, tak ty vypovídají o tom, jak je náš národ politicky nevzdělaný a neprozřetelný. No to za prvé, a za druhé, jak protistrana umí pracovat s médií, jak umí pracovat s psychikou, jak umí pracovat a tak dále. Čili není to jenom chyba těchto lidí, jo, že byli hloupí a udělali to, co udělali, ale samozřejmě tady probíhá velice ostrý boj a druhá strana, jo, která není vlastenecká, která kope za někoho úplně jiného, samozřejmě má jisté metody, které jsou účinné a to jsme tady viděli v té pseudopandemii toho covidu, že? Ano, jak dokázali zblbnout opravdu naprosto většinu národa. Přesně, jo, takže vidíte, že ty metody oni mají propracované, že jim bohužel fungují. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta pana Přichystala. Dobrý večer. Dobrý večer, mluvíte mi úplně od začátku prostě od srdce, protože my jsme lidé, kteří to vnímají, jo, ale bohužel těch lidí, kteří to nevnímají, je mnohem, mnohem více. A my právě jsme tady od toho, aby jsme chodili a říkali to, ale základem i tohle z toho práškování, který se tady děje taky několik desítek let, na našim nebem a dělat záměny pacienty, kteří nebudou schopni se nějakým způsobem orientovat a do toho jim dáme ještě ty telefony do ruky, že jo, aby prostě vůbec neměli zájem o to, co se okolo nich děje a takhle to tady funguje, no. Bohužel mnoho málo lidem dochází, o co vlastně tady kráčí. A já chci ještě říct, paní, co dávala tu otázku na to, jak se zabezpečit. No tak můžeme se zabezpečit tak, jak jsme byli zvyklí, což znamená mít doma svíčky, mít doma hodně svíček, hodně sirek, nebo dneska i nějakých zapalovačů, dejme tomu, a hlavně voda. Voda je základ, tady to bylo taky zmíněno, to nějakou studánku a tak dále. Já nebudu zdržovat, jo, pane Kapale. Je to všechno složitý, ale kdo není připravený, tak ten bohužel odejde. Tak to je. Tak to je a musí se to pročistit. Protože ta doba je tak zvrácená, pane Kapale, a že to už není ani jiná cesta z toho ven. Jo, musí se to pročistit, protože takováhle společnost přeci nemůže dál existovat. Děkuji moc, já nebudu zdržovat, je to velice zajímavý pořad a děkuji vám za něj a držme se a bojujme, prostě nezdávejme se. Dobrou noc. Díky, dobrou noc. Dobrou noc. Jinak, co se týče toho, těch panelácích, tak se zase, pane Přichystale, vracím k tomu hurikánu Catherine, protože to je podobná katastrofa, tak tam během
Takže tam taky netekla voda, byli tam lidi uvězněni v těch barácích a vykonávali teda potřebu do van. A představte si, že v tom New Orleans už během 3 dnů se objevily infekce právě z těch fekálií. To je další informace. To se dá tak nějak očekávat. No. To se dá tak nějak očekávat. Mimochodem, ale zpamatoval se New Orleans toho docela dobře, protože já tam před pár lety byl a už tam žádné následky nebyly. Ale to je právě rozdíl. To je právě rozdíl mezi tím, co říkáme, mimořádná událost malého rozsahu a mimořádná událost velkého rozsahu. Ano. Jo, to znamená, při mimořádné události malého rozsahu je zasaženo prostě nějaké jenom konkrétní malé území. Například, jestli si vzpomínáme, 2 takové události v poslední době u nás, tak byl ten hurikán, co byl, nebo ten uragán, nebo co to bylo na té Jižní Moravě, co ty vinařské obce postihnul, a druhý byl tady ten na Děčínsku ten velký požár, jestli si vzpomínáte. Jo? A to není tak dávno, to je loni nebo předloni. A vemte si, že u těchto mimořádných událostí malého rozsahu víceméně zasahují složky, jo, integrovaného záchranného systému, armády a tak dál. Se tam sjedou nejenom ty místní, ale sjedou se tam na pomoc celé republiky. Jo? To znamená, přijedou tam hasiči, policisté, záchranky ze všech ostatních koutů republiky, dokonce ze zahraničí. Ale při těch mimořádných událostech velkého rozsahu, jo, jsou vlastně postiženy úplně všichni. Jo, jsou postiženi všechny města, všechny obce, čili pravděpodobnost, že vám někdo přijede na pomoc z jiného města, je nulová, protože každý bude řešit problematiku pouze u sebe. Jo, to znamená, pražští hasiči budou řešit u sebe, ostravští policisté jenom v Ostravě a tak dále. A nikdo nikomu nepřijede na pomoc. Jo. To znamená, že to, no ale přesně na tyhle ty události se je víceméně postaven celý integrovaný záchranný systém. To znamená na mimořádné události malého rozsahu. Ne, na ty různé povodně, uragány, jo, kde opravdu je postiženo malé území, což byl zase ten případ té Katriny. To nebylo celé území Spojených států. Jo, čili oni tam mohli poslat národní gardu, oni tam mohli poslat armádu, složky jejich integrovaného systému záchranného z celých Spojených států, a nějak to tam fungovalo. A teď si představte, kdyby to bylo postiženo celé území Spojených států. Tak už nikdo nikomu nic nepomůže, každý bude řešit průšvih u nich doma. A přesně to též může vzniknout u nás. Jo? Protože ten systém, ten stát je absolutně nepřipravený na ty mimořádné události velkého rozsahu. Absolutní prostě příprava nula. Například poslední cvičení na Blackout bylo v roce 2015, to bylo 2denní cvičení Praha a okolí, jo, kde víceméně cvičili, že opravdu 2 dny nefungovalo v Praze a v okolí, nefungovala elektřina, pak to nahodili a všecko bylo v pořádku. Jo, všecko bylo v pořádku a po 2 dnech prostě všechno bylo. Jenomže to je přesně to, co říkám, že to byla událost lokálního charakteru. Už to byl nácvik, jo, upozorňuji, to byl nácvik. Jo? A nikdo nikdy necvičil, dokonce neexistuje jediná metodika. Jo? Co se dělá, kdyby byl ten blackout celoplošný, celá republika nebo celá Evropa? Jo? Nikdo na to není připravený. Ten stát vůbec na to nedělal vůbec nic. Jo? Přestože tam má to na starosti ministerstvo vnitra, to radši bude honit lidi, kteří na to upozorňují. To jsem zvědav, kdy u mě tady komando zaklepe. Tak už ano, jo, jenom proto, že prostě lidem říkám pravdu, že stát nepřipravený, jo, že ministerstvo raději honí lidi, kteří na to upozorňují, než by ten problém odstranili. Jo, čili berte to, že skutečně třeba na ten blackout vůbec stát není ani připraven, neexistuje na to žádná metodika, žádné cvičení, nic na to neexistuje. A tož pak, kdyby došlo k nějaké jaderné válce, to už vůbec ne. To už vůbec, jo, ne. To už vůbec ne. To, když jsme u toho, tak kolik si myslíte třeba, že je tady takzvaný ukrytový fond? Kolik je stálých protiatomových ukrytů? Kolik si myslíte, pane Kapale, jestli zapomenete na to, že jste si to přečetl v mý knížce, kolik myslíte, že těch procent lidí by se bylo schopno takhle ukryt v rámci celé České republiky? Já už si to teda nepamatuju, když jsem to četl. To je dobře, tak zkuste to odhadnout. Odhadnu to, já bych řekl tak 3-4% maximálně. Ano, odhadl jste to přesně, to do 3%, jo? A ten fond se ještě nějakým způsobem donedávna tak větší. Nějak snižoval, jo, prostě ano. Žádná válka nebude. Mně vůbec připadá, že ten stát, a ne, ty obce, ty kraje, ale často i ty lidi, jo, i podle mě 95% našich občanů se chová jako pštrosí, že dělá tu pštrosí politiku, jo, to znamená, strčí hlavu do písku a já problém nevidím, tak neexistuje, jo.
akorát chudáci pštrosi, protože jsem si to tak nějak nastudoval a zjistil jsem, že to není pravda, že to je mýtus. Ano, je to mýtus, oni to nedělají, no. Na rozdíl od té vlády a těch měst, obcí, krajů, jo, který opravdu tu pštrosi politiku dělají, ale i občané. Prostě nikdo to nechce slyšet, jo. Nikdo nechce slyšet, že by se někdo něco muselo stát, jo. Prostě já to nechci slyšet. To znamená, i celá řada z nás, který se snažíme prostě probudit ty ostatní lidi, tak se setkáváme s tím, že vlastně ta odpověď je, to se nemůže stát, anebo to nechci slyšet, jako nekaž mi náladu, nedělej tohleto. Velmi častá odpověď. Prostě lidi místo toho, aby se připravovali, tak si hrají na pštrosy a strkají hlavu do písku a problém nevidím, takže neexistuje. A pak budou čučet jak puci, když něčemu dojde, jo, a oni budou nepřipraveni a nikdo jim nepomůže. No. Upřímně jinak řečeno, každý svého neštěstí strůjce. Jo, já tyhle ty lidi nebudu pak litovat. Já jsem jim to řekl, když potom nereagovali, jejich smůla. Každý si prostě svůj osud vytváří sám. Ano. Jinak, co se týče tam toho té Jižní Moravy, tak my jsme tam byli, protože jsme tam přivezli, velice brzo jsme tam přivezli finanční pomoc dvěma rodinám, které přišly o všechno. Vynám si. A můžu vám říct, když jsme se tam s těma lidmi bavili, my jsme tam byli asi 3 dny nebo 4 dny potom, co to, nebo týden potom, co se stalo, ale tam v těch Mikulčicích konkrétně začala ten integrovaný záchranný systém fungovat až 3. den, než se zpamatovali všichni. Ty první 2 dny, ty první, tam si pomáhali navzájem ty lidi. Jo, ty lidi, kteří třeba, tam byla jedna paní zasypaná, naštěstí se jí zapříčinil, ona byla pod ním, takže to přežila, jenom s modřinama nějakýma a vymknutým rukou, myslím, tak tam pomáhali ty lidi, kteří byli v pohodě. Teprve až za nějaký čas začal fungovat záchranný systém, ten integrovaný záchranný systém, a pak fungoval dobře. Ale představte si, zatímco zpočátku ti lidé, a teď jsme u toho fenoménu přežít, zatímco zpočátku ti lidé v těch Mikulčících, a to máme z první ruky, přímo od těch, co to prožili, si pomáhali navzájem, tak po tom týdnu, když jim tam přijeli pomáhat odstaňovat ty trosky a začínat v podstatě budovat nový domy, ty přátelé, kamarádi, ale i neznámí lidé, tak si záviděli i vyfasované množství pitné vody. Tam se stal případ, že si tam jedna paní, protože jim tam na 2 baráky, byla to ta rodina, 2 baráky, staří a mladí, spadli oba, tak si vzala 2 balení těch vod, nějakých dobrý vody, nebo co to bylo. A ta ženská vedle, ta jí začala nadávat, tyhle paní, proč si bere 2, oni to dostávají zadarmo, z obce, proč si bere ty balení 2, když by jí měla začít 1. Ona ale říkala, nejenom, že máme 2 party pomahačů na obou barákách. A to je ten fenomén. Zpočátku si lidi pomáhají. Velice rychle se to změní v hyenismus. A další příklad, pane Přichysale. Přijel tam těm lidem, přijel jeden kamarád a přivez jim tam nákladák střešních latí, protože tam ty baráky neměly střechu. Oni nemohli zacouvat s tím nákladákem do toho dvora, protože tam byly ty sutiny těch baráků. Tak to nechali ty balíky z těch střešních latí, složili tou mechanickou rukou na zem před těmi domy. Do rána byli pryč. No vidíte, a to tak. Se vlastně nic pořádného nedělo. Přesně tak. Dovedete si představit, kdyby opravdu byl velký průšvih, no právě. Typu už po 3 týdnech blackoutu, to by teprve lidi byli hyeny. Bohužel ano, člověk člověku vlkem, jo. Je to tak, proto vidíte, říkám, že se ta morálka vůbec nezměnila, ne. Pokud někdo teď dodržuje a hraje si, jo, tak je to často jenom předtvářka nebo prostě před nějakou mocí, ale jakmile ta moc přestane, jo, tak lidé opravdu budou pro kužvance se zabíjet. Bohužel přesně tak. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Košatková Jitka z Prachatic. Já jsem vám chtěla strašně moc poděkovat, protože pracuji na obci a my jsme měli od ESO projektu s panem Alešem Přichystalem krizové situace pro obce. Já jsem napínavě sledovala, pozvala jsem i kolegyně některý, který vlastně tohle téma se mnou prožívají. A my jsme si mysleli, že to je recese,
protože vlastně ty ESE projekty a tyhle záležitosti jsou tak koncipovaní zvláštně. A já jsem za tohle téma moc ráda, protože už vypadám jako podivín, že člověk se připravuje. To jsme my všichni, paní kolegyně, to jsme my všichni. Víte co, já fakt děkuju, protože já mám pocit, že se mi to zdá. Já jsem si říkala, no to snad není pravda. To jako, že by snad něco nadčasového konečně do obcí prosáklo, jenomže jsme se báli i reagovat, jo. Že si říkám tak jako, já jsem nevěděla, jestli je to chyták, nebo jestli je to jako vážně míněný. Opravdu je to strašně hloupý, že to takhle říkám. Ale já velmi, velmi děkuji. Mluvíte mi ze srdce, protože spousta lidí žije v nějakém vaku, nedovede si představit, že se něco může bohužel takového přistát. Může. Může bohužel, a opravdu je, jinak bychom si o tom nevykládali. Kdy. Bohužel může. A ta pravděpodobnost je čím dál větší. No. Bohužel je. No, a ještě je. Co se týče těch obcí a těch zaměstnanců, tak tam to funguje tak, že tam je neskutečný pokrytectví. Je strašný, já to vidím a už nemám chuť tam ani pracovat. Fakt jsem tak hotová z toho, že... Já se vám nedivím. Musím odejít asi, no. Já jsem byl v zastupitelstvu 16 let a pak už jsem nechtěl. Když jsem viděl, protože jsem tam byl na té radnici často, že jo. Já jsem byl ještě v těch výborech nějakých komisí. Tam to bylo tak... že když měl člověk nějaký trochu jiný názor, tak se ho bá říct, přesně. Protože jinak by ho uštípali. A tak to bylo zakonzervované, pořád stejně. To je zoufalý. Je to zoufalý. To je zoufalý. Upřímně, co se týkalo očkování, je nás zhruba 25%, co jsme se nenechali. To si dovedete. Vy určitě představit, co se dělo. Jak jsme byli perzekvovaní, co prostě bylo za průser a tak dál. Teď třeba, když je tahle diskuze, mně se fakt líbí. Mluvíte mi prostě z duše. My máme ohromnou zahradu, já furt přemýšlím, co a jak dál. Teď jsme zkoušeli jeho českou svobodnou buňku a já nevím, tyhle ty záležitosti, jako je třeba nějak se aktivovat, protože řídíme se do ohromného průseru. Ano, tak. Jinak to fakt nevidím. Já vám strašně děkuji, já vás pořád poslouchám. Už nemám ani dávno televizi, ani nic. Takže děkuji. Velmi děkujeme vám, že nás posloucháte. Držím palce. Díky jo. Vás. Hezký večer. Děkuji. Vám taky. Díky. Děkuji moc krát. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji. Tak pane Přichystale, to tento telefonát. Mě hrozně moc potěšil a já vám řeknu proč. Mě taky. Protože čím dál tím víc lidí začíná prozřívat. Zatím nás, jak říkala správně paní, asi 25%. To je málo. To je málo, no. Až nás bude 75%, pak to bude lepší. Ale to je to pokrytectví mezi lidmi, protože oni nechtějí slyšet pravdu. Nechtějí. Ale to je jejich problém. Je jako, to je jejich problém, když, ano. Berme to tak, že prostě stádovitost vždycky existovala, existuje a pravděpodobně bude. Znovu říkám, lidstvo se za ty tisíciletí vůbec nezměnilo. Ne, ne. Jo, to znamená, nehleďme, já teda na rozdíl od vás nejsem takový optimista, že bych si myslel, že probuzených je 25, no já si myslím tak možná 10, 15, jo, ale problém je jeden. Vy máte pravdu v tom, že čím dál více lidí se probouzí, ale bohužel tady vedle sebe jdou dva takové paralelní procesy. První proces je pozitivní, to je ten, co jsme teď o tom hovořili, že čím dál více lidí se probouzí, ale druhý je naopak destruktivní, to znamená, že opravdu, řekněme, ta naše společnost, ta naše země se propadá do čím dál většího průšvihu morálního, materiálního, ekonomického, sociálního, prostě do čím dál většího, proměnutím víte do čeho, do těch fekálí, jo. A tenhle ten proces bohužel je rychlejší než to probouzení těch lidí. To znamená, je tady vysoká pravděpodobnost, že skutečně tam do toho na to dno spadneme. Ale na druhé straně asi je to nutné, jo, protože jinak se lidi nespamatují. Jo, pokud nedojde k něčemu opravdu velkému, jo, k něčemu třeba i špatnému, ale krátkodobému, nebo to musí se něco změnit. To s váma naprosto souhlasím. Jo, protože už je to tady neudržitelné, jako říkal ten telefonát pan kolega předtím. Jo, skutečně ta společnost je morálně totálně na dně, teď už i ekonomicky, sociálně, prostě po všech stránkách už jde na dno. A pamatuje se podle mě jenom, když dojde k něčemu velkému, vážnému,
Já prostě říkám, že většina lidí si prostě musí ten svůj rypáček nejdříve nabít, aby se zpamatovala. To, že to bohužel ne všichni přežijí, to se nedá nic dělat, jo? Takový je život. Ale asi to ta naše společnost a ten náš národ opravdu potřebuje, aby se zpamatoval, protože jinak skončíme špatně, opravdu půjdeme do zapomnění. No, takže bohužel, to jak není se říká, jenom... někdy prostě něco špatného je opravdu z krátkodobého hlediska opravdu jako špatné, ale třeba z toho dlouhodobého, strategického je to dobré. Proto si myslím, že pokud dojde k něčemu takového, o čem jsme si vykládali, jo, že skutečně to bude bolestivé, ne každý to přežije, ale možná ten národ se zpamatuje, dostane druhou šanci na to, aby se prostě přežil. Protože jestli půjde to tak, jak to jde do posud, tak bohužel asi nedopadneme nejlépe. A ono, největší morálka lidstva jako takového byla vždycky po velkých válkách. Tak, po velkých průšvizích. Jako takový, a po velkých průšvizích, ano. Jo? Proto se vždycky, bylo to evidentně vidět, morálka před první a po druhé světové, a po první světové válce byla nebe a dudy, totéž při druhé válce, ale totéž bylo u sedmiletých válek, u Napoleona. A tak dál. Do historie vždycky. A teď jsme tady měli v Evropě, když nepočítáme to strašlivé neštěstí na Balkáně, té Jugoslávii, tak jsme tady měli relativní klid. A společnost padla na dno. A tak se musí očistit. Ale padá. Už spadla, bych řekl. No já myslím, že to dno jsme ještě zdaleka nedosáhli. No to ještě ne, ale už nám zbývá jenom posledních pár centimetrů. No. Bohužel, jdeme na další dotazy. Zdravím pánové, píše Jiří Klapil. Nejhorší pro jaderné elektrárny v chodu je právě EMP. A toho jsme nezmínili. Kdyby přišlo EMP, tak jaderné elektrárny bouchnou. Tím si nejsem jistý, ale nejsem odborník. Jo? Já jsem se na to zajímal odborníků a ti mi řekli, že by k tomu pravděpodobně nedošlo. Ale možná, že by nějaké haváry... Zase, nemáme precedent. Jo? Stejně jako jaderná válka, prostě to jsou věci, které nikdy tady nebyly a nemůžeme tím pádem předvídat, jak to dopadne. Jo? Opravdu, stejně jako velký blackout v Evropě, jsme taky ještě, chvála pánu bohu, neměli. Čili to pořád věštíme prostě z koule. Jo? Na to neexistují prostě žádné přesné jako předpovědi, jo? Přesné predikce, jak se to bude vyvíjet. Jo? Může to tak být, jak říká pan kolega Kvapil, myslím, že jste to říkal. Jo? Může to tak být, nemusí to tak být, nevíme, nemáme precedent. Fakt nemáme, stejně jako jaderná válka. No to nevíme, nemáme, jak by to vypadalo. Opravdu nevíme. Víme, že by to bylo špatné, ale jak moc špatné, nemáme čím to porovnávat. Jo? Naštěstí ještě tady, to si pamatujeme, tak to nebylo. Možná, že předchozí civilizace si to zažili. Říká se to, jo, že některé civilizace tady zanikly před dlouhou dobou právě jako vlivem jaderné války. My jsme to naštěstí nezažili, nevíme, jak by to dopadlo. Jo? Rozhodně to nechtějme ale zažít, protože to bude špatné. Každopádně to bude hodně špatné. Máme tady precedens Fukushima. Ta vybouchla, protože... Zase, to je ta lokální, to je přesně, co se snažím vysvětlit, jaký je to rozdíl. Jo, přece jenom jako Černobyl, Fukushima, tyhle ty Three Miles ve Spojených státech, jo, prostě to byly pořád jenom lokální, jo. A já mluvím o opravdu globálním problému. Ne, já teďka mluvím o tom... A to je obrovský rozdíl. To je rozdíl několika tříd. To nemůžem srovnávat. Nerozuměl jste mi, já jsem hovořil o tom, vy jste říkal, že odborníci říkají, že by nemusela ta jaderná elektrárna potom EMP by být špatná. Ve Fukushimě došlo k tomu, že se přestala chladit. Neteče po EMP, by netekla voda. To znamená, ano, že by došlo, netekla voda. Mimo došlo jiné, by k netomu, že by se neuchladila ta elektrárna. Proto vybouchla Fukushima. Nemohli ji uchladit. Znovu říkám, nejsem na to odborníkem, jo, každopádně může k tomu dojít, nemohu to vyloučit v žádném případě. Ano. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady ještě Jirka Klapil. Vy jste to zrovna tady nakousli, já vás zdravím, hezký večer, pánové. Ano, dobrý večer. Protože ty velíny nejsou chráněné prostě nějakou Faradayovou kleci, tam to je odchod na párek. A ještě jedna věc, taková blbá mě napadla, oni mají být ještě nějaké erupce silné, že? Nějak v červnu, v červenci. Ano, na slunci. Začátkem druhé poloviny, pan profesor Staněk o tom mluvil, začátek druhé poloviny roku, to znamená červenec, srpen. Ano, to jsem říkal, ano, má.
říkal to, no. Tak, a teď mě napadla ještě jedna taková věc. Doufám, že ty blbce nenapadne takzvaně tu raketu, která udělá to EMPčko, to zkombinovat tady s tímhle tým v té záštitě. Už no, za blbce nemůžem mluvit. Halo? Ano, jo. Slyšíme se. Ano, já jsem říkal... Jestli nějakého vola nenapadne vypustit tu raketu, zrovna ještě když budou vlastně ty erupce, jo? Aby se to neskombinovalo, aby se to nedalo na někoho svést nebo tak a tak dále. Rozumíte mi? Vyloučit se to nedá. Tak. Vyloučit se to v žádném případě nedá. Já si taky myslím. To je spíš takové, to moje taková, no, domněnka, no. Jestli jo, ne. Obava. Aby je to nenapadlo. Ano. Jak z jedné strany, tak z druhé strany. Přesně tak. To by bylo gusto, no. Tak no, jo, snad k tomu, snad ještě převládne ten zdravý rozum a nebudou chtít ten svět zničit. Já doufám, že ti volové ty kufříky nemají, že to je někde schované v pravých ruku a tím to hasne. No, doufejme. Tak se opatrujte, pánové, děkuji opět zase za pořad. A také, hezký večer. A hlavně zdravíčko a jasný rozum. Díky moc, naschledanou, dobrou noc. Naschledanou. Tak já jdu dál na další dotaz. Tak tenhle ten tady. Dobrý večer, pánové, děkuji za vaše vysílání. Měl bych prosbu, kdyby mohl pan Přichystá říct si nějaké zásoby. Jaké zásoby si máme chystat? Děkuji, Milan z Brna, dobrou noc. My jsme o tom, pane Milane, mluvili. Pan Přichystá říkal, že by tady byl další hodinu, než by to vyjmenoval. Poraďte, pane Přichystale, ještě jednou, kde by sehnal tu vaši knihu, kde to tam všechno popisujete. Ještě jednou, běžně se dá sehnat v knižních e-shopech, ve velkých knihkupectvích, není s tím sebe menší problém, byl další dotisk, asi čtvrtý nebo pátý, jo, to znamená, opravdu ty knihy jsou. Název knihy. A je tam přesně popsaný, co, kdy, kde, jak, proč, jo, a je to manuál, to znamená, pracujte s tou knihou jako s manuálem, odškrtávejte si, jo, opravdu tam je to nejdůležitější, co potřebujete vědět. A ještě, tak, abyste si to ještě, stejně nezapamatoval, ještě jednou, kdyby vám název. Začal vykládat, tak to máte tam krásně napsané. Hele, ty 200-300, které ta kniha stojí, opravdu si myslím, že to není až tak špatná investice do budoucna. Řekněte, pane Přichystale, ještě přesný název té knihy. Přežít nebo zemřít, to je jednička, a dvojka je přežít nebo zemřít dvě. Ta vyšla v říjnu minulého roku a tam ta vyšla ta jednička v roce 2019. Tak to je rada. Zatímco ta jednička je spíše věnovaná, řekněme, těm individuálním přípravám a rodinným, tak dvojka je právě už ty komunity plus ty obce. Jo, to znamená, posunulo se to o nějaký úroveň jakoby výš. Ano. A když máte jedničku i dvojku, tak máte vlastně kompletní přehled, co, kdy, kde, jak, proč dělat. Je to tam opravdu přesně popsáno. Tak a my tady máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Alena. Tady já jsem s tou maminkou starší. Já jsem jenom chtěla říct, že já už se teda rok připravuju, nebo už jsem rok připravená. Voda, jídlo, všechny tyhle ty věci. Mm-hmm. Ale prostě je frustrující to, že vím, že v tom paneláku to opravdu bude těžké, že z lidí se opravdu stanou vrazy. Ano. Takže jako i když bychom měli zásoby prostě třeba na půl roku, možná i na rok, se vším všudy, jako svíčky, prostě všechno, jo, nějaký ty propambutanový bomby, aby jsme si mohli uvařit, to všechno mám, taky mě lidi považují za šílenýho blázna, já to teda moc neříkám, ale ty, co to ví, tak si kukají na hlavu. Ale prostě to, že nemůžu s tou mámou pryč, protože prostě nemůže pořádně ani chodit, tak to mě strašně moc frustruje. A pětikoalici jsem nevolila, dokonce 14 dní se mi bylo na zvracení, když jsem zjistila, že vyhráli, protože už jsem tušila, že to bude ještě horší než Babiš. A nevěřím tomu, že se tolik lidí včas probudí. Mám z toho opravdu velký strach. Tak asi tak. A ještě jednou děkuju za vaše pořady. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Tak já myslím, že tady nebyl dotaz, to bylo konstatování. Je mi líto té paní. Protože mě taky, no. Neřešitelná situace. Tak, jdeme na další dotaz. Jo, to je ještě tady doplněk. Už moc asi nebude, máme čas, bohužel. Ano, ale tady doplněk otálený. Připravuji se, to je přesně to, co nám tady říkala paní Alena, tak nám tady psala. Takže já vemu poslední SMS-ku, protože nám se naplňuje čas. Dobrý večer, pánové. Pane Přichystale, je potřeba mít na to vše, co jste říkal,
opravdu nějakou zbraň? Máme si opatřit zbraně, kdyby k tomu přišlo? Ptá se Martin. Z logiky věci, jako zase použijte zdravý selský rozum. Jo, máte zásoby, jak tady vykládala paní, že má tu plynovou bombu, jo, že si třeba bude schopna udělat po týdnech, po 14 dnech blackoutu, uvařit teplej oběd. Skromně upozorňuji, ve chvíli, kdy vy si uděláte teplej oběd, jo, třeba, já nevím, ohřejete si konzervu guláše, a sousedí široko daleko budou 14 dní hladově, tak upozorňuji na 5 kilometrů obrazně řečeno. Všichni budou vědět, že u vás zrovna je teplé jídlo. A věřte, že si večer proto přijdou. Jo? Čili asi ta zbraň je dost důležitá. Jo? To je to prostě jako ubránit a uchránit. Jo? Ale znovu říkám, je malá šance, když budete mít zbraň na té individuální úrovni nebo rodině. To je málo prostě. Vy musíte spát, pokud třeba, když budete 2-3, stejně se vyčerpáte, budete spát. Stejně není velká šance, pokud nemáte nějakou tu komunitu, která opravdu pracuje dlouhodobě, je obrany schopná. Jo. Samotná zbraň jako vám moc nepomůže. Potřebujete mít ještě další lidi, kteří vám pomůžou přežít. Jo. Samotní to prostě moc šanci nemáte, kdybyste měl sebe lepší zbraň a sebe více nábojů a uměl skvěle střílet. Moc vám to nepomůže. Dlouhodobého hlediska určitě ne. Možná z krátkodobého ano. Ze středního doby pravděpodobně ne a ze dlouhodobého určitě. Určitě ne. Pane Přichystale, čas nám se naplňuje, takže já vám moc krát děkuju, že jste si udělali náš čas. A pokud uvidím, jak se bude vyvíjet situace, tak si můžeme udělat druhé kolo, že bych se ozval, že bychom si mohli to posunout o ten level výš, to znamená na ten mezinárodní prostor, ke kterému jsme se až moc nedostali. No a jinak vám přeju hodně píle a invence do psaní dalších skvělých knížek, dobré nervy na ty vaše debaty a přednášky, protože to chce mít dobré nervy. Já to vím z vlastní zkušenosti. Ano. Takže vám přeju jenom všechno dobré a děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já vám také děkuji. A ještě jednou bych jak vám, tak zejména posluchačům zopakoval, ono je to heslo, kterou kdysi měli pionýři, ale pokud vím, tak to mají i skauti a zní buď připraven. No, je to takové dlouhodobé, mezinárodní. Jo, vím, že jsme to měli jako pionýři a vím, že pořád skauti to měli a mají buď připraven. Takže s tímto bych se s vámi rozloučil, přeji hezký večer a doufám, že ty lexauriny nebyly nakonec potřeba. Ano, takže jo, děkujeme moc a ještě jednou dobrý večer. Tak, hezký večer a nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, a my si pustíme Jirku Korna. Ježíši Maria, ono se mi to tady ztratilo zase. Takže si ho nepustíme, já jsem si ho vyklep, takže si dáme něco jiného. Tak, ode mě je to všechno a přeji dobrou noc a zítra se budu těšit opět s váma naslyšenou od 19 hodin, když tady bude zase vzácný host.